Jmenuji se Jana Běla Špernkov a pracuji zde jako grafický designer. Náplň mé práce je příprava tiskových dat, návrh klíčových vizuálů a pak i 3D vizualizace. A baví mě to, mě jakoby asi baví práce na počítači. Ona je tak trošku technická, tak trošku kreativní. Baví mě ty výzvy, kdy prostě potřebujete nějakým způsobem pojmout ten prostor a zároveň přemýšlet i o tom, jestli to vůbec je technicky zpracovatelné. Ačkoliv občas vznikají problémy v rámci termínu a tak, tak se všichni snaží tady k sobě chovat přátelsky. A nemyslím si, že je to neupřímný. Když člověk odvede dobrou práci a ten obchodník napíše jenom klient je spokojený, je to super, tak to je asi jako největší pocit zadosti učinění.